Zdravím vás. Jmenuji se Daniel. A jsem špatný člověk. Špatný kvůli tomu, co dělám a na jakých věcech se podílím ve jménu vědy. Nyní už ale nejsem žádný zelenáč. A chtěl bych vám povědět jeden malý příběh, který je součástí mého nového experimentu. Odmala jsem toužil být bohatý a mít vše, na co si ukážu. Dalo by se říct, že jsem byl ambiciózní, ale postupem času jsem zjistil, že chci mít jenom peníze a moc. Především šlo o ty peníze. Pocit moci a nadřazenosti se dostavil právě s nimi. Co k tomu říct? Pocházím z obyčejné chudé rodiny z předměstí a při každodenním pohledu na otce a matku jsem se vždycky děsil jen jediné věci. To, že dopadnu stejně jako oni. Otec nepracující alkoholik a matka živitelka naší rodiny z platu servírky. No co si budeme nalhávat? Nemám a nikdy jsem neměl ideální a úspěšnou rodinu. Ale o tom mluvit nechci. Jak vidíte, bohatství mi nespadlo do rukou od rodičů ani od nikoho jiného. Musel jsem si ho tvrdě vydřít, sám od nuly. Po úspěšném dokončení střední školy jsem nastoupil na Univerzitu medicíny v Severní Dakotě. Tohle období bylo nejhorší v mém životě. Musel jsem každý den několik hodin biflovat do školy a dalších několik hodin pracovat jako ubohý skladník nedaleko mé koleje. Jinak bych se na škole v životě neudržel. To, co mi poskytovala má ubohá rodina, z toho jsem sotva zaplatil ubytování na koleji. Vše se změnilo v polovině mého studia. Nejprve sice všechno vypadalo černě. Školné mě ruinovalo. Nedokázal jsem vydělávat tolik, abych ho včas splácel a hrozilo mi vyhození ze školy. Jednoho dne jsem se ale dozvěděl, že škola hledá nadějné a talentované studenty. Na konkurs k nejmenované farmaceutické firmě, která nabízela volná pracovní místa za slušný plat, plus placení školného za vybrané žáky. To bylo ono. To mě mohlo zachránit a také se tak stalo. Jelikož jsem byl dobrým studentem a k medicíně a těmto vědám jsem měl více než osobní vztah, byl jsem s pár dalšími jedinci nakonec úspěšně zařazen do finálního výběru. Společnost mě měla kontaktovat do měsíce a já byl nadšený. Konečně něco, co mi vynese spoustu peněz a budu se konečně moci postavit na vlastní nohy a mít to, co jsem vždycky chtěl. Udělám proto cokoliv, zatraceně cokoliv proto, abych neskončil jako mí rodiče a jako vy ostatní tvrdě pracující chudáci. Dopis přišel za týden a už od počátku to zavánělo podivně. V dopisu byl napsán jen seznam věcí, které si mám zbalit a přesný čas a místo mého nástupu. No co se dá dělat, budu se tak muset zařídit, řekl jsem si tenkrát. V určený den s kufrem v ruce jsem na minutu přesně klepal na dveře jistého domu, jehož adresu jsem nalezl v dopise. Dveře se otevřely a přivítal mě příjemně znějící ženský hlas. Dobrý den, vy budete pan Daniel? Ano, jak to víte. Čekáme na vás. Jsme si jisti, že naši nabídku neodmítnete a všichni ostatní tu již jsou. Byl jsem trochu naštvaný, jak to, že ostatní tu jsou dřív než já. Já přišel přesně na čas. A oni dřív? V obálce znělo jasně v 17:00. Postavil mě do řady mezi dalších pět účastníků. Do haly vešla další žena s přísným výrazem ve tváři a postavila se přímo před nás. Vás pět jste byli vybráni a získali jste tak čest a možnost pracovat pro naši společnost. Avšak musím vás obeznámit, že v naší společnosti a pracovní skupině lpíme především na jedné věci, a tou je přesnost a brilantnost. A tu jste bohužel až na jediného člověka nikdo neprokázal. Ti, kteří přišli dříve než v určenou minutu, což se týká vás všech, kromě pana Daniela, prosím opusťte budovu, pro vás je výběrové řízení u konce. Zaskočilo mě to. Přišli sice dřív, ale takovýhle trest za věc, kterou jen chtěli dokázat, že mají o práci zájem a nejsou to žádní opozdilci. No co se dá dělat, nejspíš se sem uspěl jen já. Vy, pane Danieli, pro vás je toto první krok k dosažení pozice lékař a vědec v naší společnosti. Mohu vás ale ubezpečit, že zkoušek ještě zažijete více než dost. Ale teď už pojďme, nemáme času na zbyt. Vedla mě dlouhou chodbou s desítkami dveří, až najednou u nějakých zastavila, odemkla a pozvala mě dál. Tak, pane Danieli, nejdřív k papírování. Musíte podepsat těchto 10 listin, jedná se především o formality,
ale je to nutností, abyste byl obeznámen se všemi úskalými a radostmi vaší práce. Na tom trvám a nenechám vás, dokud si je nepřečtete a neobeznámíte se s nimi. Hodinu jsem podrobně pročítal ty papíry, ve kterých jsem se mimo jiných formalit a informací o školeních a výpovědních lhůtách dočetl i věci, které jsem dost dobře nechápal a nečekal. Bylo mi zde řečeno, že po celou dobu práci budu vykonávat v naprostém utajení a jakékoliv vyzrazení sebemenšího detailu o tom, co budu dělat, nebo o čemkoliv jiném spojeném s touto společností, budu okamžitě trestně stíhán a pár dalších informací o pukotách a tak dále, už ani nevím. To mě ale neděsilo. Tak jako další bod, ve kterém bylo uvedeno, že pracovní místo se mění podle potřeb a často se jedná o práci několik desítek metrů pod zemí. Co tohle znamená? Nejsem žádný horník, abych makal někde v dole pod zemí. Následně jsem byl však ujištěn, že je to v pořádku. Že je to pouze práce v utajených podzemních zařízeních a že se nemusím ničeho obávat. Otočil jsem stránku a v pravém dolním rohu na mě vykoukla ta sladká čísla. Byla to moje měsíční mzda. Tolik, kolik tam bylo, si někteří z vás možná nevydělají ani za 5 let. Byla to ohromná částka, která mě naprosto šokovala a ihned jsem se dotazoval, jestli je to možné a není to jen tisková chyba. Ale nikoliv. Byl jsem opět uklidněn, že je vše v pořádku. Víte, pane Danieli, v naší společnosti klademe důraz na mnoho věcí a požadujeme jen to nejlepší a nejpreciznější, nebo nic. A proto za to neváháme naše zaměstnance náležitě finančně odměnit a zajistit do budoucna. Na dalším papíru jsem se dozvěděl ještě několik informací o tom, že se bude jednat o experimentální lékařský výzkum k nalezení nových léků a tak dále. Nic, co by zahánělo něčím nelegálním nebo jinak závažným. Všechno mi to připadalo jako sladký sen. Peníze i pracovní příležitost, kterou jsem si vždycky přál, teď stála přímo proti mě na stole. Už jen stačil můj podpis. Proč bych tohle všechno odmítal, pomyslel jsem si. A habitě vystřihl svůj podpis na okraj listu. To jsem zopakoval ještě 10krát a následně vše předal přísně vyhlížející paní za stolem. Od té doby šlo všechno jako po drátkách. Všechno ráz na ráz. Už jsem seděl v kanceláři a sepisoval chorobopisy lidí. Každý den jiný člověk. Dělal jsem to nejméně 3 měsíce. Jednalo se především o psychicky narušené jedince, ale i nejrůznější onemocnění jater, ledvin a tak dále. Nepodstatné. Ty lidi jsem nikdy neviděl. Mým úkolem bylo jen vždy sepsat chorobopis z přiložených materiálů. Jednoho dne se ale vše změnilo. Bylo mi řečeno, že svou práci odvádím velice dobře a ode dneška se stanu jedním z takzvaných lékařských vědců v terénu. Neměl jsem tušení, co to znamená, ale brzy jsem to měl pochopit. Byl jsem převezen do tajné laboratoře. No, alespoň jsem si myslel, že to má být laboratoř. Skutečnost byla trošičku jiná. Na místo jsem byl přivezen se zavázanýma očima. Bylo mi řečeno, že mi společnost ještě nedůvěřuje natolik, abych mohl znát cestu do laboratoře sám. Byl jsem ohromen, že jsem součástí něčeho takto utajeného, ale peníze a moc, kterou mi tohle přinese, za to stojí. Mí kolegové mi osvobodili oči až uvnitř komplexu. Na tu chvíli nikdy nezapomenu. Stál jsem uprostřed neuvěřitelně rozlehlého prostoru, nejspíš pod zemí. Jednalo se o jakousi halu se stovkami a stovkami dveří a místností. Bylo to fascinující, moderní technologie na každém rohu, dotykové přístroje u každých dveří, přesně jak z těch sci-fi filmů, které vídáme v televizi. Ale tohle byla realita. Nešlo si však nevšimnout maličkého detailu. Toho, že se obrovskou halou ve vzduchu šířilo kromě hlasů, ozvěn a kroků, také neutichající lidské utrpení. Hlasy možná tisíců lidí křičících až na smrt. Z každé místnosti, z každé strany šlo slyšet ten křik. Můj průvodce se na mě obrátil a řekl mi: neboj, až to budeš rok, zvykneš si. Dostal jsem vlastní místnost s vlastním operačním sálem a ještě jednu místnost s označením zvláštní experimenty. Netrvalo dlouho a já pochopil, o co tady jde. Nebylo to jen nějaké zkoumání nových léků, jak se tvrdí oficiálně. Bylo to mučení lidí. Mučení lidí ve prospěch zvrácených vědců. Byly tu stovky oborů,
a každý se zabýval jiným stupněm a stádiem lidského utrpení a bolesti. Byly tu místnosti, kde byl člověk zavřený 30 dní v kuse, dokud nevyhladověl k smrti. Místnosti, kde byla lidem pouštěna stejná melodie několik týdnů dokola bez přestání. Nebo místnosti, kde byly lidem bez narkózy postupně odebírány kusy těla do té doby, než člověk umřel. Avšak někdy to prý trvalo i 3 dny. U všech experimentů byl kladen důraz i na ty nejmenší detaily. Například při řezání šlach se kladl důraz na to, aby byl řez veden při nejmenším přesně 5 minut. Protože to byla doba, po kterou člověk nejvíce trpěl. Cokoliv pod nebo nad tento časový limit by mělo jiný účinek na jeho mysl a to by mohlo být kontraproduktivní pro náš výzkum. Bylo tudíž nutné dodržovat přesně stanovené postupy. Rychle jsem se do toho dostal. Každý den se učil nové a nové věci a techniky. Věřte mi, je milion způsobů jak na to. Důležité je jen vyvolat v člověku zoufalství a utrpení. Jen tak se dá nejlépe pochopit, co jsme vlastně zač. Lidé umírali, lidé trpěli. Každý den, každou noc, stále dokola, bolest a křik nikdy neutichal. Ze zhora stále přicházely nové a nové požadavky na další výzkumy a experimenty a my je plnili. Byli tu i lidé, které byste tu nečekali, například úspěšní, chytří a mladí. Ti byli především využíváni na psychické mučení. Jednoho z nich jsem si oblíbil a pracoval na něm nějakou dobu, než jsem ho více poznal a porozuměl jeho strachu a fóbiím. Vzpomínám na to, jak jsem ho jednou v narkóze napěchoval pavouky a hady. Ten pocit po jeho probuzení, jeho křik. Ten křik tenkrát vytvořil v počtu decibelů nový rekord měsíce. No dokážete si to představit? A já byl taky náležitě odměněn. To by bylo vše. Nic víc už vám nepovím. Zase někdy jindy. Na stole mám dalšího pacienta. A právě se snažíme zjistit, jak dlouho mu vydrží zírat na tu bílou stěnu před sebou, než se zblázní. Možná to budou dny, možná měsíce. Ale účinek se dostaví. Stejně jako se dostavily mé vytoužené peníze a moc. Jsem člověk bez charakteru a bez svědomí. Proto jsem byl také vybrán. Jen my silní dokážeme řídit vás, ubohé prostáčky, tam dole. Třeba se někdy potkáme, jako kolegové, nebo jako pacient a vědec.